Bojíte se často? Tak to se raději na tuto reportáž ani nekoukejte. Bude totiž pojednávat o strašidelném lese. V sobotu 29. září roku 2018 se Havlovický les zaplnil nejrůznějšími strašidly. A to jen díky akci zvané Strašidelný les. Více informací už nám poví Fantomas. Tak máme tady Strašidelný les, procházku lesem, kde je plno strašidel. Máme jich dneska 41, což je poměrně slušný výkon. Tuhle akci pořádali 10 let. Baťňovičáci, ale jelikož jim tam vykáceli les na Vartě, tak mě oslovili, abych to udělal tady. Po cestě se plnily nejrůznější úkoly od dřepu po skákání přes koště. Každou disciplínu mělo na starosti nějaké strašidlo a bylo čeho se bát. My se ale odvážili a s pár strašidlí jsme udělali rozhovor na vlastní nebezpečí. Jako první jsme vyspovídali Ježibabu. Já si jenom kontroluji, jestli si můžu ty děti sníst, jestli jsou dost tlustý. A když nejsou dost tlustý, tak musí sníst večeři. Okolo Ježibaby jsme úspěšně prošli. Cestu nám ale skřížil Jason Wallace. Jo, rád zabijím lidi. A bojí se ti děti? Trošku, ale spíš ty starší se mě bojí, jako rodiče. Naštěstí jsme mu unikli. Ale i tak jsme neměli vyhráno a muselo se projít například okolo upíra, gorily, kostlivce, čertů a různých dalších příšer. Mezi nimi se však našly i hodné bytosti, jako například víly. A jak se cesta líbila dětem? Dobře, pěkně. A bál ses? Jo, toho čerta s tou červenou hlavou. Nebál. Čertů. A co bylo nejlepší? Víla taková. Čerti. Pojďte mi pomoct, kde já najdu červenou karkulku. Šahle na babičku, já nevím, břicho mám prázdné, bolí. Není to jméno tvé karkulka? Tak já už raději půjdu. Pro televizi S, Kamila Gočtajnová. Celý okruh byl zakončen u hájovny, kde se i celý okruh začínal.